Uho, tak tohle bylo zajímavý. Pepa už jede tady. Dobře, vožení lék. Vejmelka kraje brutálně, Vejmelka je nový nejlepší, nejlepší. No. Roman Červenka, kapitán, kámo. Dámy a pánové, všichni fanoušci hokeje, vítejte u další simulace českého nároďáku v rámci mistrovství světa v ledním hokeji 2024, který se odehrává v Čechách. No a dneska nás čeká poslední zápas ze skupiny a zároveň taky nejtěžší soupeř ze skupiny a tím je samozřejmě Kanada. Kanada je vždycky hrozba, vždycky je to kvalitní tým a vždycky je těžký Kanadu porazit, tak uvidíme, jak se to dneska povede nebo nepovede. Každopádně reálně se tady ten zápas bude hrát v úterý, tak doufám, že budete koukat. Upřímně mám tady ty videa přetočený, takže vůbec nevím, jak na tom naši teď jsou a doufejme, že se dostaneme ze skupiny z nějakého rozumného místa. Budu držet palce, budu určitě sledovat, doufám, že vy taky. Rozhodně dolů do komentářů zkuste napsat nějaký tip na výsledek, ať už tady mojí simulace nebo toho reálného zápasu s Kanadou. Budeme držet palce. No a já doufám, že si tady to video užijete, pokud určitě dejte lajky, jestli ještě nemáte odběr, napravte to, já už to nebudu okecávat. A jdeme se nechat vypráskat od Kanady. A nebo možná ne, uvidíme. O Kanado, do, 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 do. O Kanado, do, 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 do. Tak doufám, že se bude hrát česká hymna každopádně. Po tomhle zápase, dámy a pánové, pojď vyhraj buly. Dobře chytil, bum, nazdar a jedeme. Pojď, kámo, teď to bude těžký. To bude těžký, musíme střílet. Bum, kámo, kámo. Dobrý tlak hned na začátku, dobrý tlak. Jordáne, kámo, musíme bránit, jo? To bude jako nůž máslem, kámo, tady. Už si mě tady motaj, Kanaďani, už si mě tady motaj, ale naštěstí chytil má puk. Ježíš, to bylo chytrý, teda. Hrubec nám chytá, výborně. Tak to hned změníme, hned jak to půjde. Ježíš Maria. Kámo, tohle nedopadne dobře, dobře, ale Kubalík. A může je dopředu, ty prdí, podívejte se na to, jak rychlej. Kubal, dobře, hele, hele. Malem to vyšlo, ještě. No. On to normálně rozehrál, kámo, ten golman, tak tohle bude hustý. Quinn. Naštěstí by neměl hrát McDavid a ty brďo a podobný, protože ještě hrajou NHL-ko, no minimálně tady v té době to tak vypadá. Ty, ale dobrý tlak tady máme. Tak, moment, uděláme jednu věc. Omlouvám se, Šimon, tuším, že se jmenuje Šimon, já se ti omlouvám. Pravit formace, kamaráde, Rubec, Vejmelka. Kájo, pojď. To možná bych mohl dělat před zápasem, ne tohle, jakože, a ne až v průběhu zápasu, je to trošku zbytečný. Každopádně vstup do zápasu nebyl vůbec špatný. Naopak si myslím, že byl lepší, než jsem čekal. Buly vyhraný, hele, prásk. Taková jenom propagační střela. Škoda, jestli tam smejkal byl zaklesnutý s někým, že nemohl hrát. Kempný, zase jsem si naklikl Beka. Uyghur. Šťálek. Hlavně čistě, výborně Kempný teďkon. A může vyvést puk. Sice ho vyvezl jenom do středního pásma, ale lepší než drátem do voka. Každopádně... A už zase útočí. A Vejmelka kryje, ale to byl faulík. Nebyl. Uuu, kámo, tak dost, musíme se uklidnit teď. Tak pojď. Proč tam? Uho, tak tohle bylo zajímavý. Hele to... Tohle bylo určitě zajímavý. Bum, bum, košťálek, bum, ještě dorážka. Pojď, to máme. To je dobrý tlačík. Faulík. Pojď, doráž. Kámo, proč pro to nejel? Hej, to nebyl faul tohle. A nemáš. Dobrý, dobrý, pojďte vystřídat. Běžte, kluci, vystřídat, ale. Smejkal, jdi střídat, kámo. Výborná obraná práce na chlapíka. Krásně. Chlapík výborně na Sobotku. Sobotka. Sedlák, kámo, byl v šanci, velký šanci, pěkný zápas zatím, pěkný zápas, rozhodně na to čekávání proti Kanadě, moc pěkný, troufnu si říct, že jsme možná i trošku lepší teďkon, aktuálně tým, tak uvidíme, jak to bude pokračovat, pojď, výborně, vyhraný buly, střela po buly taková jako tečovaná, pomalička, ale lepší než nic, každopádně, já už tady asi musím dát pozor, protože chlapci z Kanady ušili zase do útoku, musíme to křížit. To bylo pěkný docela. Tohle bylo pěkný. Šup, Sedlák na dorážku. Kdyby náhodou kanadský golman vyrazil, pěkný. Máme pásmo, máme nějaký tlak, máme nějaký střely. Jo, když nevystřelíš na bránu, nemůžeš dát gól. Klasický pravidlo hokeje prostě. Jo, musíš vystřelit, abys dal gól. A teď jsem trošku zaspal teda. Chytila si nechám už. Chytila tady a tady naše beky nechám, uvidíme, co budou dělat. Krásně. Dobrý. 0-0 po první třetině. Upřímně s Kanadou beru i remízu v základní části. To vám nebudu lhát. 11-2, kámo, vedeme na střely. To mi nepřijde vůbec špatný. Ne, já jsem se hnul. A už jdou. A já mám zrovna zbořila. Dobře, ale.
Jordan může hrát, dobrý. Kámo, ale já jsem chtěl nahrát, trošku mi to nevyšlo. Já jsem přemýšlel, jakým který tlačítko musím zmáčknout, abych nahrál. O, nádherně, zbořil teďko. Ne, to je škoda. Nechám si kauta zase. Bum. Pěkný bodíček. Tak, a nechám si tady borce, jo. Zbořila si nechám. Výborně, Kubalík na puku. Ačko. Kámo, já jsem dal nechtěj Y. Ačko je dole. To je docela dobrý tady to, jak můžete cílit ty přihrávky, jakože. Ó, výborně, ale teďko! Pojď, vyhoď to. Jdeme. Nádhera. A já jsem chtěl ještě přihrát, ještě to prodloužit. Tohle je velká škoda. Krásná obraná práce. Sice jsme se teda trošku srazili. A teď jsme to teda... Dobrý. Kámo, on to vychytal zrovna. Pošťálek. Dobrý, Vejmelka kreje. Vejmelka bude dobrý. Vejmelka bude dobrý. Pojď mu to tam dát. Tomu Špačkovi. No, celkem nás drtí tady Kanaďani. Teďko nemohli do našeho pásma, proč tam měli hráče. Faulík. Ne. Ale Špaček dobře vybojoval, ještě nevzdal se. Pojďme udělat střelu. Pojďme získat pásmo, kluci, a jdeme vystřídat. Dobrý. Druhá třetina rozhodně horší než první. Druhá třetina nám rozhodně zatím tak nesedne. Kanada celkem tlačí, vůbec nevíme jak na to. Jsme nějaký slabý, pomalý, nestřílíme, nejde nám to, nefunguje to. Tak uvidíme, doufejme, že se to zlepší ještě teďkon. Máme ještě 9 minut. Buly nevyhráváme teda očividně. Pepa už jede tady. No a nikdo ho nezastaví. O! Hele Sobotka! Hele toho místečka! Oh. Zkoušou to tam prorvat na chlapíka. Ale Myers bohužel. Tak dobře, Kempný. Kempný může, má tady prostor. Posouvá jenom na Sobotku. Ten zadovkou. Ah. A hrajeme ještě. Sedlák na puku. Zkus zbrkle, teďkon vystřelil. No a teď se to odrazilo z brusle. Teď to byla náhoda a trošku smůly, ale nevadí. Jordan může nabrat rychlost. Nahrá na Sedláka. Zase káčka. Sedlák. Bum. Krásná střela Jordánovo. Tohle by šlo. Ty krása, mám úplně nerva, kámo, tohle bylo pěkný, tohle byla škoda, že to nevyšlo. Převaha teda fanoušků jako českého nároďáku je teda značná. Čím to asi bude, že jo? Čím to asi bude, dámy a pár. Jordán. Střela do protipohybu, dobrý. Tomášek tam zase počká pěkně. Klidně tady můžeme být celý den můžu vyhrát boli a celý den můžu střílet. Dnes není potřeba vymýšlet nic jiného. 15-5 vedeme na střely. Přijde celkem zajímavý teda upřímně. Pět vyhraná. Buly, ale náhodou, ale trošku to pokazil. Kámo, tohle není dobrý. Ty kráso, zase opět, ne, on do toho odjede, první chvilky. Černoch. Dobře, vožení lék. Kámo, pryč už s tím. Tyve, to si děláš stranu, ty hrajou dobře, ty Kanaďani. Vejmelka kreje brutálně, Vejmelka je dovej nejlepší. Kámo, musíme pryč. Jo, konec. Ha, ty brďo, tak teď to bylo drsný, ale Vejmelka to podržel exkluzivně. Úplně exkluzivně, 15-9. Doba v útoku, no, tam jsou trošku lepší, no. Jako na střely sice dobrý, ale trošku mi přijde, že nejsme tak jedovatý jako ta Kanada. Třeba nám tam jeden nějaký blbec padne a vyhráme 1-0. Vejmelka vychytá nulu. Chce to hlavně bez faulu. To bylo ono, Jordán. Jordán je dobrý. Pojď, kámo, pojď. Ale no tak, musíme zpátky teďkon, dobře si nás tady povodil, chytil může na puk, ale přihrávka špatná, nepřesná, moc dopředu, Kubalík tohle neměl šanci vůbec stihnout a Kanada jde opět do útoku, zbořila na puku, nahrál krásně na Jordána, trošku riskantně, ale jsme u puku, takže v pořádku, teď tam nikoho nemám, že jo, jsem trošku doufal, že tam dojede ten back dřív, výborně, Kaut může jet. Mohli i vystřelit. Lepší než to něco vymýšlet. Jordán už by měl dávno jít střídat. Červenka ale mu pomáhá v té obrané práci. Teď nevím, kdo to vyrazil. Možná zbořil. Pojď. No. Roman Červenka, kapitán, kámo. V pádu dal gola na třetí dorážku asi. Ty kráso. Tak tohle bylo top. Kámo, jedna. Druhá, až předtím tam byla ještě jedna podle mě. Jedna střela, druhá střela a třetí takhle v pádu. Oh.
To je ono, 1-0, 1-0 s Kanadou, ty brdio, pěkně. Stejně hustý, jak se vždycky stane nějaký takovýhle věc, že to je fakt zábavný, jako upřímně. Fakt mě to extrémně baví, tak pojď. Výhra, boom, červenka, hle, znova. Dobrý, jsme na puku, kempný furt na puku. Teď tady můžeme zase být celý den. Ty vehle toho místa tady. Oh, tohle byla velká škoda, upřímně. Se celkem dobře uvolnil, Košťálek. Nazdar, nechalo projít hned ven na Košťálka. Trošku jsem doufal, ale tohle to, dobře, kluci. A to mohlo vystihnout. Kluci, co vy tam děláte? Ty kráso. Zase budem v tlaku. Výborně. Sedlák, pojď. Výborně. Ten by si to zasloužil, ten Sedlák, ale. No ale teď špatná přihrávka, ale dobrý. Tady máme dva beky, to by snad neměli pustit. Dobrý chlapík. Hele kámo, třetina, 4 minuty do konce. Tohle vůbec není špatný. Ale chyba teďkon v přechodu do útočního pásma. Ale bráníme dneska mnohem líp. Bráníme mnohem líp než minule prostě. Takhle je to fajn. Ale no tak, Domčo, pojď to napravit. Dej mu to. Ty ve, kdyby tam padl teďkon. Hele, 28 vteřin. Já zkusím, jestli neodvolají golmana. Kámo, já to nomé zahraju takticky teďkon. Sledujte to, anebo ne. Kámo, teď hlavně už si myslím, že to nevyhraju. Nomé porazíme Kanadu. Vejmelka, další čistý konto, brutální zákroky. Myslím si, že asi zaslouženě 1-0. Myslím si, že to skoro odpovídá tomu, jak ten zápas se vyvíjel, jaký byl. Troufnu si říct, že jsme byli o něco lepší tým a vyšlo nám to. Samozřejmě Kanada měla pár dobrých jako akcí, ale fakt jsme byli podle mě lepší. Tady ten červenkou gol, bum, kámo, ten to rozhodl. A je to tady a podle mě díky tomu minimálně tady v mojí simulaci postupujeme jako první ze skupiny. Každopádně uvidíme, jak to v reálu dopadne, jsem na to fakt hodně zvědavej. Všechny tady ty simulace první v té skupině jsem si přetočil dlouho dopředu, takže vůbec nevím, jak to bude vypadat. Ale každopádně doufám, že to bude vypadat minimálně podobně jako tady u mě. Protože jedna prohra, dvě výhry v prodloužení a jinak samý výhry, to je přijde docela dobrá bilance, postup z prvního místa taky, tak uvidíme. A pokud to takhle dopadne, tak to bude fajn. Každopádně, pokud se vám dnešní video líbilo, určitě dejte like, jestli ještě nemáte odběr, tak to 100% napravte. No a já doufám, že se vidíme zase u nějakého dalšího dílu simulace českého nároďáku, protože doufám, že postoupíme ze skupiny a že si ještě pořádně tady zahrajeme. Díky moc ještě jednou, mějte se fajn, no a vidíme zase příště u nějakého dalšího videa. Čus.